Kopřivnická radnice připravila ve středu 6. března snídaní s podnikateli. Neformálního setkání v Ringhoferově vile se zúčastnilo zhruba 30 zástupců firem a podnikatelů z našeho města, aby se seznámili s největšími plánovanými investicemi v Kopřivnici a místních částech pro letošní rok a diskutovali s vedením města nejen o rozvoji Kopřivnice, ale také o podnikání či společenské odpovědnosti. Účastníci ocenili jak prohlídku rekonstruovaného objektu, tak i debatu s vedením radnice a rádi by se setkávali v podobném formátu alespoň jedenkrát ročně. V diskuzi mimo jiné zaznělo, že si podnikatelé uvědomují, jak je důležité spolupodílet se na životě ve městě a zváží své zapojení a podporu v rámci místních projektů. Na setkání byly otevřeny i další otázky a možnosti týkající se případné budoucí spolupráce. Aktuálně se některé společnosti plánují zapojit do kampaně Do práce na kole. Mimo tuto akci se jednou za čtvrt roku koná setkání starosty s personálními manažery největších podniků, kde jsou informováni o aktuálním dění v Kopřivnici.